Čau. Novby to zase pokaňhal. A vypadá to, že to pokaňhal definitivně. Pojďme se podívat na přehlídku Novbyho banu. OK? Twitter, streamer bans, Twitch partner Novby has been banned. Novby zvládl totální rekord, který by nikdy žádnému normálnímu streamerovi nemohl projít. Toto byla Nutela za zády, až za krkem, až za ušima. Toto byla a ukrutná, vypuštěná do postele, kde ji přes minutu plnila. A toto vypadá, že je definitivní bán. I z Highsetového z high Twitteru Band Toss in S S tímhletím Novby nic nenadělá. Jasně. Hele, Novby šel jednu dobu do sebe. Začal cvičit, já nevím co, pak ho to asi přestalo bavit, takže si řekl, že kropení a vylejvání se je správná cesta a začal opět dělat ptákoviny. Ale jako, hele, já chápu, že někdo pije. Já jsem abstinent, ale přesto chápu, že někdo pije. Že se někdo vyleje jak váza. Že si pohnojí záda. Stát se může. Že se někdo vyleje tak, že vytáhne svoji krajtu ukrutnou, teda aspoň tam ho pán Bůh obdařil, když už tady mu to vyrabloval, jo, a začne močit přímo do postele, tak to fakt nechápu. Tak vylejt už podle mě není normální. Já nechápu teda, že permici nedostal mnohem dřív, protože to jeho kropení se úplně do dokonečné je prostě sebepoškozování. Jo. Třetí bán, tam se můžeme sázet za co? Doslova písmené za co? Jestli to bylo za to, že Nov by na hotelu naběhal na balkón a tam pustil tu svoji anakondu zase s obojku a prostě na hotelu z balkónu, tak hele, rovinu. furt lepší než do postele, ale na druhé straně lepší by bylo jako normálně na toaletu, že jo? Normální člověk aspoň průměrně chytrej, zvládá dojít na záchod. Kde je podprůměr inteligence Novbyho, to fakt nevím. A nebo to může být druhá věc, a to ta, že Novby, který se vymlouval Twitchi, že sám je invalidní, že je postižený, ve své, ve své, alkoholické rozjetosti neměl nic lepšího na práci, než strašit a děsit invalidu na vozíku. Nebo s vozíkem, jak to chcete říct, jo? to. Jsi ty ty otáčky. Se bojíš, se Já to totálně nechápu. Já to totálně nechápu. Jak někdo může být takový dno, takový odpad a takový plevel? Dokážeš odpustit to, že je někdo hloupej? Za to ten člověk nemůže. Ale sám se vymlouvaje na to, že nejsem v pořádku. Se nakalím a jdu dělat neplechu a strašit autahovat e, z lidí, kteří taky nejsou v pořádku? <laughs> OK, OK. Hele, já nejsem zlej. Já nechci být zlej, ale tohle, no, by mu patří, ten Banta Perma. Patří mu to. Strašně dlouho si o to koledoval. A bum, je to tam. No, nejspíš potáhne na Kik, o tam tu taky nejspíš potáhne někam, a pak potáhne na YouTube, a tam potáhne velmi rychle někam. Takže dejme tomu, že za nějaký čas, asi od tvůrců, nebo aspoň od tvůrce, jako je novby, bude klid. Co ale nechápu, je, jak lidi, takhle zloupí, takhle bez jakýchkoliv limitů, můžou mít takový cloud. Upřímně. Buď to je jeho diváctvo intelektuálně nenáročný, Jaký streamer? Takový publikum. Nebo obecně spějeme někam do závratných hloubek jako lidstvo. Protože znám spoustu zajímavých streamerů, kteří mají 100, 200 lidí online. Proč má někdo, kdo nepřináší totálně žádnou hodnotu komunitě? Jenom se ponižuje, nechá ze sebe dělat pitomce, nebo ze sebe pitomce dělá, nebo prostě je pitomec? Tak proč má takový člověk 800 nebo 1000 lidí online? Když já se podívám na Cercelera, například, ten člověk krásně kreslí, vtahuje svoji komunitu do toho děje té kresby, kreslí s něma a něco té komunitě opravdu přináší, tak takovejhle člověk má live na streamu 40 lidí. Podívám se na holky, jako je Andule, nebo Shona, nebo Teresa Blueberry, která hraje na klavír, vede po keci, prostě zjišťují, kde co Shona dělá, a zase různé hry, jo, tématický cosplay a tak dále, tak ty holky mají prostě 100, 200 lidí online. A pak přijde takovýhle povl a má prostě 800 tisíc lidí online. To nemluvím ani o Donate. 100 donaty, za který neště, než aby poděkoval, tak ještě toho to čeká vyfakuje. Co to není úplně OK, ne? Ale dobrý. Jestli si mám vybrat, že budu mít tisíc degenů online ve svém chatu a nebo jenom 70 lidí na streamu, se kterými bude pohoda pokecat, nebudou toxičtí. Tak volím těch méně lidí. Fakt volím těch méně lidí a jsem za ně rád toto je celkově strašně špatný vzorek a novby hází strašně špatný světlo na komunitu streamerů. Protože díky takovým takovýmhle excesivním šaškům v hodnotě kompostu lidi hází ty streamery všechny do jednoho pytle. To je něco podobného jako Brunslík. Hafo Online, Zero Intellect, ti dva, kdyby se četli svý ikvy, tak to bude furt nula. Novby a Brunslík. A místo vděku třeba Hajsetovi, hla, díky za poslany rejdy, díky za to, že mě tady ty lidi posílají do ná, ho ještě urážil, že o něm vymýšlí si a zhazuje Hajseta. Fakt dobrý. Fakt, fakt úlet. A já totálně nechápu, že se vůbec Hajset třeba bronzlíkovi namáhal dávat takový cloud. Já osobně bych za to asi, jako to vylíbal nohy. Za to, co to udělal pro Blundstříka, a kdyby to samý Hajset udělal pro mě, tak mu fakt líbám nohy. Fakt. Doslova. A zvu ho každý týden na oběd. Mm -mm. Mm -mm. Ne, ne, ne. Lepší je nadávat a pomlouvat. Já to nechápu. Já jsem z toho upřímně, z celého toho všeho kolem. Já jsem zděšený. Já jsem zděšený, ty Normálně si říkám, jaká úroveň, jaký level těch lidí, Obecně je a kam to spěje, že novby, tak už se nepodívám, protože je smazaný. Ale jestli byl v top ten českých streamerech, nebo tak? Pau! OK. Dejte mě vy vědět, co si o tom myslíte. Dejte odběr like, sdílete tohleto video, budu za to obrovský moc rád. A děkuji Cicerovi za zmínku a za upoutávku na to dění kolem Novbyho v trošku větším, protože třeba e, o tom utahování si z toho vozíčka, že to jsem fakt nevěděl. A přijďte za náma live na Twitch. Díky za to. A čekněte mi kofi, když tak, kdyby se vám chtělo. Díky za každou podporu, mějte se krásně. Buďte v pohodě, používejte tam k tomu, k čemu je určená, nejenom k tomu, aby vám nepršelo do krku, když je venku škaredě. A já se s váma loučím. Čus.